postavení pánve. To postavení pánve většinou tam budeme ve vysazení, to znamená, že ta pánev bude v tomhle tom. My se budeme chtít postupně z toho dostat šup, stoupání do roviny, to znamená to je tohle, takže si dej ruce tadyhle napřed pánve zase a pojďme si tu pánev lehce vysadit, vystrčím zadek. Tady v této poloze se většina z vás nachází, většinou v tom vysazení. Jo, a jdeme si srovnat z toho nastavení, táhnu kostrč mezi paty a dostanu se do tohohle postavení. Srovná se nám guma okolo. Výborně. Máme, odpočineme. No, tohle to natrénujeme a tohle to zkoušíme natrénovat 5x, 6x, si tady ten pohyb vyzkoušíme, aby byl jasný. Celkově se budeme chtít srovnat, potom stoupání do osy. To znamená, tak kdybychom natáhli to koště, jo, tak ta osa bude asi tohle. Jo, k tomu si dám tu pánev do toho natrávka, vytáhnu se do prodloužení, výborně. Lopatky si stáhneme do zádu, pokrčení. To je základní cvik, který jsme si ukazovali na špíně. Stáhneme si ještě lopatky do zádu, páteři. A chci tam cítit aktivitu těch šikmých břišních svalů tady. Tady to prohnutí bude asi na palec. Rovnání do zadní osy. Takže začneme pokyn. Nacítím se na nohy, na chodidla, rovnám pánev, tahem kostrče mezi paty, stáhnu dolní část jižďových svalů, jdeme dál, páteř, lopatky, hlava, brada, krk, pravý úhel, jo? Stám se z tohohle v té pánvi, hop natáhnu, hop, brada dovnitř. Výborně, ruce, máme, tedy se podle toho srovnáme, trochu tady ještě dorovnáme tu pánev, výborně, a lopatky jdeme do zádu, rušli k páteři tady, lokty jdou k tělu, mírně si můžeme ty ruce roztáhnout. To je cvik jednička, který jsme se učili, tohle srovnání do zadní osy. Jo, povolíme. Výborně. Teď si ukážeme srovnání do přední osy. Přední osa bude tohle zbalení. Vždycky nám jde o to v té přední ose, aby nám hrudní kost, ale vepředu, nepředběhla tu styčkou kost, jo? To je tady. To znamená, když se valíme, pojďme, zavali, výborně povolíme, ruka, povolíme, krční páteř, povolíme záda. Jo? Takhle by vypadala povolný zadek. Jo? Takhle by vypadala uvolněná, pasivní poloha a vyrovnání do přední osy. Hrudní kost, ještě jednou opakuju, nepředběhne tu stytkou. Jo? Nejdu do předklonu, nikam. Ten předklon by byl tohleto. Jo? Tam by nám pracovali ty zádový svaly, to my nechceme teď. Takže takhle, tady tu střední část natlačíme dozadu. Skvělý, z tohohle se zase vyrovnáme, pojďme do toho, nohy, pánev zase srovnat. Jo, jak jsme si říkali, tu nádobu s vodou, nevylívám tu vodu, srovnat. Výborně. Dotáhnu lopatky, vytáhnu do prodloužení. Jo? Tady vidíte, že očíkáme trochu do záklonu, tak se takhle vyrovnáme pěkně. To ucítíte na tom, že na těch nohách nebudete stát ani na špičce, ani na patě, ale na obou dvou rozložená ta váha. Jo? Když mi to začne padat do tohohle, tak teď budu stát v patě. Je to tak? Výborně. Zpátky, špička i pata. Teď zkouším zapojit ty lopatky. Lopatka do zádu. Dávám si pozor na to, aby nedošlo tady k prohnutí té bedevní páteři. Teď, jo? Krátký ty prsa, jak tam bude tendence utíct. Odpočneme.